Dámy a pánové, chtěl bych vás přivítat tady u Miroslavy na viniční trati Weinperky. Jak za mnou můžete vidět, je Markův kopec, pod kterým se nachází vinice našeho modrého Portugalu, který mám právě ve skleničce. Jedná se o modrý Portugal ročníku 2018. Víno je plné, strukturní, krásně aromatické. V aromatice můžete cítit takové příjemné peckovité ovoce jako třešně, višně a lehce trochu kožené tóny. Jedná se o příjemné plné víno, které se hodí pro každovečerní popíjení při chladnějším počasí. Perfektně vás zahřeje a perfektně se hodí skoro ke každému jídlu. Toto víno je velice příjemné a proto jej doporučuji, však uvidíte sami, až jej ochutnáte. Takže na zdraví.